Psychické choroby se stanou podle Světové zdravotnické organizace nejčastější formou onemocnění lidstva v 21. století. Mezi nimi zaujímá přední místo deprese. Deprese je nejčastější duševní porucha, týká se asi 10 až 15%. Populace, 10 až 15% někdy dostane pravou depresi, je onemocnění, kdy nálada je příliš smutná, říkáme chorobně nebo patologicky smutná, a to jednak svojí intenzitou a jednak délkou svého trvání. Asi 60% všech pacientů, kteří přicházejí na psychiatrii, mají nějakou formu depresivní poruchy. Hlavním příznakem v případě deprese je smutek, patologický chorobný smutek. Nicméně deprese je spojená s celou řadou dalších ještě příznaků. Ten patologický smutek, nebo ten smutek v případě deprese, je tak hluboký, že on mění všechny ostatní funkce psychiky. Dochází typicky k poruše myšlení. Člověk si svět vysvětluje jako příliš smutný. Hovoříme o katatonickém myšlení nebo hovoříme o zkresleném myšlení. Člověk má samé smutné asociace, smutné nápady, sám sebe vidí jako špatného nebo jako nejhoršího na celém světě. Dochází typicky k poruše rytmicity, denní rytmicity. Člověk má v případě deprese nejčastěji poruchy spánku, rovněž má poruchy denního kolísání nálady. V případě deprese člověk ztrácí chuť k jídlu, ztrácí chuť na milování a na sex. V případě deprese člověk může popisovat jakoby zdánlivé zhoršení paměti, výrazné zhoršení soustředění, a dříve nebo později, jak ten proces poklesu té nálady, proces té deprese pokračuje, tak se objevují myšlenky na sebevraždu. Tak pokud jde o příčiny depresí, tak jsou většinou mnohočetné a komplexní. Je tam nepochybně určitá zátěž rodová, která nebývá jenom děděním deprese, ale předpokládá se, že se určitým způsobem dědí nedokonalost některých těch nervových přenašečových systémů, takže ty rodiny se vyznačují někdy velmi pestrou klinickou symptomatologií, počínají tím, že tatínek měl depresi a babička měla úzkostný stavy a strejda prohrál statek v kartách, a všechno tohleto jistým způsobem odlišné chování může se táhnout a u toho dalšího potomka zase zjistíme tu depresi. Čím větší vnitřní zranitelnost, vnitřní dispozici pro depresi mám, tím menší stres, menší zátěž z okolí stačí pro to, aby ta depresivní porucha se rozvinula. Pak jsou tam ty vlivy, které jsou tak jako někdy spočítatelný, někdy naprosto podivuhodný, a ty třeba počasí, takže jaro a podzim je velmi kritická doba pro řadu onemocnění a pro tu depresi taky. A je na to zajímavá teorie o tom, že kolem té rovnodennosti takový ten vnitřní budík, který nám synchronizuje biorytmy kolem 24 hodin, proto se mi říká cirkadiánní okolo dne, tak dokola. Takže ten budík najednou neví, jestli bude dlouhý den a krátká noc, nebo naopak, páčte rovnodennost, a že se tam zbortí a že určitým způsobem ten vnitřní rytmus je rozsypán a tam ta deprese naskočí. A taky to může být pro nic za nic. Víme, že stres jako velká zátěž je spojená s některými působky, některými hormony, třeba glukokortikoidy a dalšími, které přímo zhoršují funkci a mění i struktury některých oblastí mozku, třeba hypokampu. A změna struktury, změna počtu třeba buněk nebo počtu spojení mezi buňkami v této oblasti potom je spojená s vlastním rozvojem selhání těch regulačních mechanismů nálady.
a objeví se deprese. Bohužel diagnostika depresí je na úrovni, o které lze říct, že je ničemná, a za to můžou jak lékaři, tak pacienti, tak celá společnost, protože 90% lidí s depresí není řádně a včas diagnostikováno, takže se trápí naprosto zbytečně a přináší se do toho jejich zdravotního stavu vlastně další rizikový prvek. A to není jenom otázka naší země, to je otázka celosvětová. Diagnostika poruch nálady, jako je deprese, anebo jako je manio, depresivní onemocnění. Dneska hovoříme o bipolární afektivní poruše, což je tedy stav, ve kterém se střídají fáze depresivní nálady a potom naopak fáze výrazně nadnesené, chorobně dobré nálady, tomu říkáme manie. Tyto stavy jsou dneska diagnostikovány pomocí diagnostických kritérií. To znamená, máme takové něco jako klíč, trošku jako botanický klíč to vypadá, kde jsou vyjmenovány jednotlivé příznaky a doba jejich trvání, které musí být splněny pro to, abychom mohli hovořit o tom, že se jedná o depresivní poruše, periodické depresivní poruše, eventuálně bipolární afektivní poruše. To znamená, máme poměrně ostrou hranici, kdy už hovoříme o poruše nálady a kdy ta nálada ještě fyziologická, což je naprosto klíčové, protože my nemůžeme léčit normální smutek. Smutek patří do života. Nemůžeme léčit dobrou náladu, to patří do života, to je součást života. V podstatě zase psychiatrie se týká až patologická změna nálady. Řada těch depresivních příznaků je nejen tím okolím, ale i těmi pacienty samotnými překvalifikovávána na charakterové nedostatky. Jo. Oni říkají, kdyby se sebral, kdyby měla víc vůle, kdyby trochu chtěl, což je mezi námi stejná pitomost, jako když někdo řekne tuberákovi, když přestaneš kašlat, tak ti to přejde. Vlastnosti deprese a bohužel také vlastnosti celé řady jiných psychických onemocnění je to, že člověk to velmi často na sobě pozná pozdě, anebo to nepozná vůbec. Jedná se o to, že deprese postihuje základní mechanismy fungování lidské duše. Postihuje stejné mechanismy, které normálně jsou zodpovědné za to rozpoznávání toho, co se se mnou děje. Typicky depresivní pacient se necítí nemocný, cítí se ale hrozně špatný, cítí se smutný, cítí se nejhorší na celém světě, cítí se vinný tím, že věci nejdou tak, jak mají, cítí se vinný za to, že prostě se děti špatně učí, cítí se vinný za to, že je válka tamhle někde na Balkáně a nevím co všechno. A nerozpozná to, že to je deprese. Většinou tu depresi detekuje okolí a k psychiatrovi přivádí toho klienta rodina. Ta deprese není jenom onemocněním nálady, jak si spousta lidí myslí, ale postihuje vlastně celý organismus, počínaje těmi řídícími systémy, to znamená imunitou. Depresivní člověk je náchylnější k řadě onemocnění. A ty pacienti přicházejí k lékaři a nabízejí mu, doslova nabízejí především ty tělesné příznaky. A když by on jim řekl, že sídlo těchto příznaků leží někde v hlavě, tak oni to budou odmítat, protože je bolej záda, mají tlak na hrudi, mají celou řadu trávících a zažívacích obtíží, mají svalové bolesti, velice častá je taková ta bolest dolních zad, jo? To je takový ten nepravý ischias, který je vlastně výsledkem toho nepřiměřeného napětí, v němž se ten pacient ocitá. Vlastní vyléčitelnost je otázka poměrně komplikovaná. Jedná se o to, že nervový systém, mozek, má jednu úžasnou vlastnost, a to vlastnost je paměť. Paměť je schopnost uchovat stavy předchozí, nějakou situaci, která se mě udala, a následně si vybavit. Je možné, že ta paměť se netýká pouze informací, čísel, slovíček, fakt, ale se týká také emocionálních stavů. A to, že ty deprese se a má nejenom poruchy nálady, ty fáze se vracejí, pravděpodobně je daň za to, že nervový systém má tu paměť. V podstatě my se učíme reagovat depresí, zjednodušeně řečeno.
A což je důležitý fakt. V mozku bohužel nefunguje nic takového jako imunita, kterou máme normálně v těle. To znamená, dostal jsem jednou depresi, už vím, jak to udělat, abych nedostal po druhé. V mozku to je přesně naopak. Dostal jsem jednou depresi a riziko, že dostanu po druhé, je mnohem vyšší. A na druhé straně ta nervová tkáň má druhou vlastnost a to je zapomínání. To znamená, tak jako když já se naučím slovíčka, nějaká fakta, telefonní čísla, jak je zapomenu po určité době, tak ten mozek teoreticky může zapomenout také to, jak má reagovat tím výkyvem nálady, jak má reagovat tu depresi. A tyto dva faktory, to znamená učení a zapomínání, se podílejí také na té udržovací léčbě a podílejí se na tom, na té vlastní vyléčitelnosti. Platí takové pravidlo, že čím méně epizod poruchy nálady člověk měl, tím spíš se z toho dostane úplně tak, aby už se mu žádná další epizoda nevrátila. Obecně se deprese vyskytuje přibližně u 15% populace. Z toho asi 30% lidí se dostane do deprese střední nebo těžké, která již vyžaduje intenzivnější léčbu, tedy antidepresiva a psychoterapii. Antidepresiva nejsou návyková, což se občas mylně předpokládá v populaci. Antidepresiva dokáží zvrátit ten začarovaný kruh opakovaně se vracejících depresivních epizod a v žádném případě nesmím považovat za nějakou berličku nebo za něco, co toho člověka jenom podporuje. Ne, jsou to kauzálně působící léky, podobně jako antibiotika na infekci, tak na depresi jsou dneska antidepresiva. Ta terapie v posledních letech prodělala takový pokrok, že je v podstatě velmi, velmi bezpečná, účinná a u mnoha pacientů, kteří by před ještě několika lety, no třeba před 10 lety museli být hospitalizováni, se to dneska obejde i bez hospitalizace. Hlavním kritériem toho, jestli člověka léčit doma, ambulantně nebo v nemocnici, je závažnost té deprese a riziko sebevraždy, které je vždycky spojeno s depresí a které je tím nejdůležitějším faktorem. Když náhodou ten člověk se o sebevraždu pokusí, je to vždycky velmi, velmi smutné, protože víme, že poruchy nálady jsou velmi dobře léčitelné a nezanechávají žádné následky. To znamená, když někdo, nedej bože, dokoná sebevraždu v rámci deprese, je to vždycky velikánská škoda a v podstatě prohra, protože za tři týdny mohl být v pořádku a vrátit se do práce. Tíhu deprese neunesla v minulosti řada slavných osobností. Vincent van Gogh, Jack London, Vladimír Majakovský, Ernst Hemingway, Sergej Jesenin, Virginie Woolfová, Romain Jary. Je snad deprese doménou uměleckých duší? Obecně platí pravidlo, že počet depresí v podstatě nezávisí na inteligenci, nezávisí na ekonomickém statutu toho člověka, snad to nezávisí ani na civilizačních faktorech. Ta prevalence, to má ten procentuální výskyt za život, ta prevalence, počet depresí v té populaci je v podstatě stejný ve všech kulturách a pravděpodobně byl i ve všech dobách. To znamená, deprese jednoznačně není civilizační onemocnění. Každý z nás si jednou v životě sáhne na zkušenost, která by zasluhovala odbornou pomoc. Já si myslím, že ta psychiatrie přece jenom už začíná trošku ztrácet na té hrůze plnosti, kterou pro spoustu lidí představovala. A já mám spolupracovníka, výtečný chlapec, rentgenolog, říká, moudří lidé psychiatra vyhledají, když je jim ouvej, jenom šílenci před ním prchají.